Krásné dobré ráno, jsem opět na Isle of Skye, na jeho ikonickém místě. Jak si vidíte tady na vaší pravé straně, je ta formace těch nádherných skal, jmenuje se to tady Stor, a toto je Stor Old Man. Já jsem v předchozí epizodě si stěžoval, že tam nemám jediný mrak. Teď neříkám, že jich je tam moc. Jsou určitě krásný, je to zase takový tónový ta obloha. Já jsem tady na jeden den v této oblasti na jedno ráno, už nebudu mít bohužel čas to tady vyfotit trošku jinak, tak se nedá nic dělat, fotka je to tak nádherná, protože to místo je nádherný, jenom bohužel tomu chybí to světlo, jak říkám. Tak fotím 35 mm, našel jsem si tady do popředí nějaký kameny. Tady vůbec s kompozicí není žádný problém a fotím dolů do údolí. Já jsem v nějakých 500 metrech, byl jsem docela překvapený, jak je to vysoko. A na pravé straně té kompozice mám právě ty skály a dole je vidět krásně to jezero. Abych ještě chtěl říct to, že jsem sem šel za tmy, a což možná bylo dobře, protože jsem netušil, jaký je to kopec. Trvá to sem skoro hodinku nahoru. Ale určitě to stojí za to. Jsou tu krásné výhledy opět. A já myslím, že nastal východ slunce už asi před 20 minutama. A opravdu dneska asi žádný světlo mít nebudu. Já se tady ještě trošku porozhlídnu, jestli tady nepřijdu na nějakou jinou zajímavější kompozici. Bylo by určitě škoda to tady hned zapalit a odjíždět. Určitě neudělám. Ale to tady je opravdu nádherný. Navzdory počasí, malinko se rozpršelo. Thank you.
jsem tady chvilku chodil, hledal různé kompozice. Já myslím, že bych tady něco našel, ale bohužel se necítím moc inspirovaný tím počasím, co tady panuje. Začíná to být taková ta mdlá obloha, kdy se tam nic neděje. I tak je to tady hezký, to každopádně určitě doporučuji sem jet vůbec na Jelovská i tady do toho místa. Je to tady překrásný. Mám krásný výhledy, viditelnost je hezká, což je dobře. Bohužel, jak říkám, nejsem tím se moc inspirovaný, a tak já to tady asi teďko zabalím, spadnu dolů. Je to moje poslední video tady odtud ze Skotska a tím bych se pro dnešek rozloučil. Hrozně moc vám děkuji opět za shlédnutí a zase někdy. Ahoj!